everybody doing? This is something a little different from my side here. This is a project I'm working on, and I will explain this in Czech. My English-speaking listeners, welcome to enjoy the video, but this is a little project I'm working on. Přijdem, pracuji na OMSI S11 autobus. Tady jsem předělal zvuky a mám zájem, co si o tom myslíte. Zajímá mě, jaké názory máte, no a prostě potřebuji taky nějakou pomoc. Takže jestli něco umíte, co se týče modelování, tak mi prosím dejte vědět. Buď to komentovat tady, nebo na té stránce, no a rád bych tenhle autobus dal do provozu. Tenhle autobus je můj oblíbený tip, když jsem malý a do dneška. No, tady jsou nové zvuky. Vypučený model se bude úplně předělávat. A jestli můžete pomoct, tak za to budu vděčný. Naschledanou.